Ahoj, děti. Jsme na straně označené T2 a čeká nás třetí cvičení. Je zde delší zadání. Zvládnete ho přečíst samostatně. Chvilku počkám. Dobře? Mhm. Tak. Ano. Říkej. Přečti. A označ, anebo jste také říkali dej do oválu, napiš ovál. Tak si ukážeme, co se po nás chce. Tak si řekneme, kdo je tady. Táta. Teď si přečteme všechny slabiky. Ta, ta, po a do oválu Dáme ty slabiky, které tvoří slovo táta. Rozumíte? Já si myslím, že ano. Prosím, přerušte video a vyřešte dál samostatně. Vraťte se, porovnáme řešení a ještě nás čeká interaktivní cvičení, tak se dejte do práce. Tak jak jste pokračovali. Tady je síto slabiky má síto tyto dvě slabiky tvoří slovo síto. Tady mota limota mota a tady No přikládá, topí, topí, topí so, topí. Tak pro jistotu ještě tady to řešení, tak to dám takhle malé. Táta, síto, mota utopí. Výborně, máme to dobře. Tak a teďka to interaktivní cvičení. Tak, kdo je tady? Ano, to víte. Z jakých slabik se skládá to slovo? Ta. Ta. Výborně, jedeme dál. Tohle je, no, v prvním cvičení jsme měli tenhle obrázek. Teta. Mhm, dobře. Takže po slabikách. T, ta. A klidně mi ukazujte, kde ty slabiky mám brát. Já to také někdy nemůžu hned najít. Tak tady máme, co to je. Uh -huh. Tak, A diktujete po slabikách a další. Jo, uh -huh. pata. Tady máme. Jíííííí. to. No, a tady drak ne, ale. Co dělá? Léta. Jo, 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 jo. Lé. To by bylo léto, ne. Léta. Tak tam mi někdo špatně poradil. Dělá, co pak? Po slabikách. Mo. Tak, ještě, no, co to je? Malá kráva, no, ano, T, le. výborně, tak, máme hotové třetí cvičení a vám to šlo, velká gratulace.